Nazdar lidi, tady je Millennium od Vadných bratrů. No a tady je Vence od Vadných bratrů a dneska budeme hrát Minecraft. No a jak jistě vidíte, tak jsme si trošičku redekorovali barák. A to proč? Protože jsme se rozhodli, že skončíme s Minecraftem. Protože máme málo zhlédnutí. Nikdo nás nemá rád. A celkově Minecraft strašně blbá hra. Takže místo toho budeme dělat co, Vence? No místo toho budeme komentovat profesionální zápasy šachu. Přesně tak. Abyste viděli, že to myslíme vážně, tak si teď vyhodíme do vzduchu barák. Vence, běž na to. Rozkaz! Už to bliká? Asiže, jak to zmizelo. No. Tak, a teď vám ukážeme, jaké videa vás čekají na našem kanálu. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího šachového zápasu mezi Olegem Kasparovem Bílý a Alexej Kramník Černý. Vypadá to, že Kasparov se rozhodl pro italské zahájení. Klasická hra o střed, ano, napadá pěcha. Kramník bere střed černým střelcem. Zablokuje další postup. Ano, předpokládám, že správně nyní Kramník zajistí pěcha. A Kasparov bude pokračovat boj o střed. Nyní jistí pěcha napadeného jezdcem. Co bude následovat? Kramník se zakopává, Kasparov vyvíjí tlak na černého střelce a Kramník se musí stáhnout. Kasparov samozřejmě zabraňuje pohybu útoku černého střelce na bílém poli, to samé dělá. April! To jsme vás doběhli, co? Jo. No jo, ale my jsme si fakt vyhodili barák do luftu. Aha. To by mohl být trošičku problém.